Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího zpravodajství Policie České republiky územního odboru Šumperk. V úterý 15. března kolem 6:30 večer na křižovatce ulici Jesenická a Žerotinova v Šumperku došlo k dopravní nehodě mezi osobním vozidlem a malým motocyklem. Řidič Citroenu, 29-letý muž ze Šumperka, při odbočování z ulice Žerotinové na ulici Jesenickou nedal přednost 29-letému řidiči malého motocyklu ze Šumperka, který jel po ulici Žerotinové. Dechová zkouška u obou řidičů byla negativní. Při střetu byl lehce zraněn řidič motocyklu. Celková škoda činí kolem 30 000 korun. Trestných činů krádeže vloupáním a porušování domovní svobody se dopustil neznámý pachatel. Ten v době od 21. února do 16. března po vypáčení vstupních dveří vnikl do rekreačního objektu v obci Loučná nad Desnou. Z místa si odnesl televizor, sadu 6 skleníček, vyčiněnou kůži ze srny, starší dalekohled a radiomagnetofon. Celkově tak majiteli způsobil škodu kolem 4900 korun. Trestných činů krádeže vloupáním a porušování domovní svobody jsou podezřelí dva muži ve věku 18 a 23 let ze Šumperska. Ti v době od 15. do 17. března po překonání zámku u vrat vnikli do garáže u rodinného domu v obci Petrov nad Desnou. Z garáže odcizili vibrační brusku, fotoaparát, dvě vrtačky, rozbrušovačku, motorovou pilu a elektrickou pájku. Celkově tak způsobili škodu kolem 4600 korun. Oba muži byli dopadeni na ubytovně v Petrově nad Desnou, a to po vypátrání za použití služebního psa, který neztratil stopu a dovedl policisty přímo k pachatelům a odcizeným věcem. Ve čtvrtek 17. března kolem 14. hodiny mezi obcemi Libina a Hrabišín došlo k dopravní nehodě osobního motorového vozidla Peugeot Partner. Řidič, 25-letý muž z Olomoucka, se plně nevěnoval řízení, kdy vyjel mimo silnici a narazil do dvou stromů. Při nehodě utrpěl lehké zranění, dechová zkouška byla negativní. Celková škoda činí 43 000 korun. Z trestného činu krádež jsou podezřelí dva muži ve věku 27 a 32 let ze Zábřežska. Ti v pátek 18. března v odpoledních hodinách společně vnikli do budovy bývalého rekreačního střediska Starý mlýn v obci Jedlí na Zábřežsku. Z objektu vynosili materiál, a to střešní okna, umyvadla, dveře a elektrické tyče sušáku, kdy tyto věci chtěli naložit do svých připravených vozidel. Při příjezdu policejní hlídky na místo 32-letý muž nastoupil do vozidla a před policisty ujel, kdy byl před obcí Štíty zastaven a zadržen. Další 27-letý muž se dal před policisty na útěk, kdy byl po 8 kilometrech vypátrán a dopaden za pomocí služebního psa v katastru obce Svébohov. Oba muži skončili v policejních celách. Vzniklá škoda nebyla doposud vyčíslena. Odcizené věci byly majiteli vráceny. Trestného činu krádeže vloupáním se dopustil neznámý pachatel, který v době od 20. do 21. března po uvolnění okenní mříže na toaletách vnikl do provozovny firmy Kompletní nápojový servis na ulici Nerudové v Šumperku. Z objektu odcizil dva mobilní telefony a svazek klíčů od nápojových automatů. Dále z 5 automatů v objektu Šumperské nemocnice za použití odcizených klíčů odcizil finanční hotovost. Celkově tak způsobil škodu přes 100 000 korun. Policie České republiky územní odbor Šumperk provádí šetření ve věci trestného činu vydírání ze dne 16. března. Proto žádá občany, kteří na záznamu nebo na fotografii poznali osobu pachatele, aby kontaktovali Policii České republiky Šumperk na telefonních číslech 974 779 101 nebo 974 779 102 nebo případně na bezplatnou telefonní linku 158. Pro dnešek to je vše a opět za týden na viděnou.